Takže ahoj lidi, vítejte u dalšího videa, u mých úsměvných momentků a můžeme začít, co to budu obkecávat. Na automat! O ničem nevěděl! Ale má to dobrý zásobák. Teda má to dobrý zaměřovač, ten automat. Ježišmarja! Co se třeba těch bylo? To? Není tam kdy ještě zvůzí. Kurva! Nech mě ty polská mrtko. Tak to nevyšlo. V70 si kup, že jo? Ten pohřebák. Ti dám pohřebák. To nevadí. Jako u nás ve městě nabízeli Volvo. To co má ten zadek takový rovný, jak kdyby, jak autobus. Trochu to připomíná. Ten líbí S40 a 60. Michal. Nic nám je furt, jsem to říkal. Hele, čarioty. Gangbang! Dobrej gangbang. A ti to je zase chvíli. Je, už se nedostaneme. Mě spíš tle to, že vlastně jak je tady to jumbo a má tu houfku, tak on v reálu tu houfku neměl. On tam měl to dělo, no to vypadá podobně. On tam měl dělo M, on tam měl to dělo M3, to malinký, a pak to M1 a A1 tam měl, ale hovku tam neměl, hovku měl jenom ten tvůj. E8? Ne, ten tvůj, co máš ty M4 A3. Jo, A3, jo. Ty vole, mě cinkal KV2, do boku. Apečkem. Ale goldovým. Štěstí botám, vole. Ne, štěstí pancíře. Ale no tak. To si ho pokružím, tyhle. Teďko má pancíř. Bacha, jen to trojka ti tam jde. A bacha, tohle ti tam ještě jde. Já jsem to nestihl, to M103. To nejde, kurva! To nejde! Hej, ty seš fakt vemeno, proč se schováváš tak debilně? Vole, petne zabitou Artinu. Jasně, ty vos. Stoupni si přímo přede mě, ať nic nevidím. Vemeno. S Charfuturem jsem měl ještě další 3 bitvy, které stály za prd, tak jsem ho pak znova prodal. Protože mě ten tank fakt nebaví. Počkat! Já jsem dostal... Jo vlastně, já jsem dostal damage, ale my jsme to kepli. Ale já jsem odcykl do spodku, ty vole! Dobrý den, pane, Raming Speed! Máme je.
ochuzený pás. Je po nich. Najděte další cíl. Ty botí, ach jo. Ich wollte eigentlich gar nicht runterrutschen, ich wollte auf die Maus schießen, hab dann aber nicht gesehen, dass der Panzer da unten steht. Warum soll ich mich neben dich stellen? Mal gucken. Ah, schade, fast. Ja, ich stand nicht gut. Ich hätte weiter nach links müssen. Was soll denn passieren? Na, wenn die Heavys richtig auf die UEs springen, dann glitschen die UEs unter die Map. Kupujem, co se s tama nepohne, si myslím. No. Jako ono to bylo jasný, jako upřímně. Ale toho Nanuka to bylo fakt... Hej, ale jako... Se nedá vyšprovat. Zkus to, ty svině. Počkej. Zkus to a dostaneš. Karloš, tej. Já ti varuju. Ale jedna seriózní. Já ti varuju. Hello. Jo, ale to se nepočítá, že cinko zrkou. No to se teda počítá, ale to je tvoje chyba, že nebudeš střílet. No, i zmizla mantika. Co? Mantika ne, opa. Blbečku. Jako to bude docela hard proti tomu. Proč vole, sorry. Jak hard, ty vole, tím můžeš jednoduše spotnout. Ty vole, tak já dám automat. Já ti nic neudělám, ty vole, když nabijím takovou. Ty jsi střílel s automatem, no tak to se nedivím, že jsi se trefil, vole. To bude perfektní do krátkých videí prostě. Ty vole, to je žalud, pán. Tam bylo, myslím, že tam bylo jedna V6, protože zrovna umřela a moje... Je, šutr! Au. Pojď! A on jedou pomalu. Hello! Hehehehe! On mě to nepřevrátí zpátky jako v bitvě, to není fér. Ty vole. Mám jednoho ze dvou. Ach jo. Ano, to jsem jo. Čau. Sejmi ho. No to vůbec, musí tak jak barán, vole. Jak já, ty vole. Tak můžeš si to já ne, ty. Musíš skočit, vole. Zapijo. Ten kdo to posede, tak prostě to, vole. Zabijo. Zabijo. Ty vole, slušu, ty pěčo. Banane, rozpor mi ho. Díka. Banane, proč máš 350 HP, to chceš dvojka? Aha. Na kalení, ne? Jo, já nevím ani. Pojď mímr.
I Wolverine. Okay. To vyšlo perfektně. Já jsem chtěl couvnout nějak, aby spadlo jenom oni. To je, nechápu, ty jsi to chtěl potrolit. Ty jsi nezatáhl. Chtěl, jsem se chtěl zavrtat do díry. Co? No tam je takovej žlábek. Do díry? Ty jo. Jsi žlábek, prosím tě. Ty jsi žlábek. Jsi chtěl jít do díry. Není to. Díro! Tyhle ti budeme říkat pan díra. What? Proč? A to mi budeme říkat píča blbá. No nejsem jenom pan díra, nejsem to. Letěla by mě zajímalo. Ty šestky, to je jíče. Ale dal jsem...